Tak stůj, pojď jeden, pojď, pojď. Doleva, doleva, doleva. Tak jedeš rovně, dobře jedeš. Dobře. Za 2 metry zatáčíš doleva. Ještě jedeš, jedeš. Teď dole. Ne, ještě zpátky, zpátky. Kam? Doprava. Otoč se na pravé rameno. Na pravé. Tak a teď to otoč doprava zase. Doprava, doprava. Ještě doprava. Ještě doprava. Ještě doprava, doprava. Dobrý, jeď rovně. A teď doleva. Ještě vlevo. Jedeš, jedeš. Doprava, doprava, už doprava toč. Rovně, teď rovně. Stůj, stůj. Tak a teď to projeď, ale úzké nohy, ale trošku doprava. Doleva, doleva, doleva. A teď jeď, jeď, jeď. Dobrý. To bylo dobrý, ne, vole? Kam teď? Doleva, doleva. Ještě doleva jednu. A jeď rovně, rovně. A doleva, doleva už toč. Ale ne tak moc. Pojď, co? Pojď, můžeš, můžeš. Můžeš rovně, rovně, jo, jo. Trošku doprava. A teď doleva hodně, teď doleva hodně. Dobrý. Doprava trošku, malinko doprava. Tak rovně, ještě tak 2 metry. A stop, stop. A teď máš u levé, hokej, u levé nohy máš hokejku. Tak, rovně, rovně. A kolem brány doleva, do, před bránu. Před bránu, dočka. Doleva, doleva, hodně doleva. Je, je ta, ještě doleva, ještě doleva. Teď rovně. Tak a teď rovně, rovně. Rovně. Rovně, ještě pomalu. Stop, stop. A teď máš na backendu, máš puk a uklí... Trošku kde? K sobě hokejku, k sobě. A jak kdyby chceš dropovat za sebe do brány. Můžeš, můžeš. Máš ho tam, no. Ty p***. Pojď do rohu, máme to tady v rohu. Kam? Tady, rovně, rovně, rovně. Rovně. Pojď, můžeš, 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 hodně. Ještě můžeš. A teď doleva, jak kdyby ty doleva. Tak a teď máš po pravé ruce, máš mantinel. Tak pojď po mantinelu rovně, po mantinelu rovně. Dobrý, stůj, stůj. A na pravé noze máš puk. Teď už před. Tam, tam. A teď si jak kdyby v pravém pítli a musíš se dostat před bránu a dát dola. Pojď, jedeš na osu. Kde mám puk? Doleva je puk. Vlevo. Teď u levé nohy, za levou nohou. Teď před tebou, trošku víc na backendu, vlevo na backendu. Vlevo, hodně, teď už, ještě, teď už ho máš. A teď pojď před bránu a gol, jeď rovně. Jedeš doprava, musíš trošku doleva. Tak pojď. Ještě tak metr asi před bránou. Dobrý, stůj. A teď to normálně zamej do brány. Dopředu, jo? Ne, máš to jak kdyby... Brána je na tvém pravém rameni, si pravým bokem k bráně. Ne, teď žím od... Chyba, co to je tady, vole? Co jsi to vybral, vole? No nic, tak my máme čas 2,5 hodiny, vole. Že, ale my jsme byli nasměrovaní dobře a ty jsi to vždycky v poslední fázi to strhnul, vole. Pomalu, neboj, zohni se, nenarazíš.